První příznaky šedého zákalu jsou zcela nenápadné a zprvu máte pocit, že budete potřebovat jen trochu silnější brýle. Objevuje se rozostřené vidění, zhoršená kontrastní citlivost. Také barvy postupně začínají být nevýrazné, jakoby vybledlé. Narůstají zrakové potíže při řízení auta, zvláště za jasného dne při plném slunci. Oční lékař pak spolehlivě určí, zda se jedná o šedý zákal a případně naordinuje operaci. Chystáte-li se pak na operaci šedého zákalu a nosíte současně také brýle na čtení nebo na dálku, máte možnost spojit tento zákrok i s odstraněním všech dioptrií. Specializované oční kliniky totiž nabízejí nadstandardní nitrooční čočky, které řeší tento problém během operace šedého zákalu. Jedním z takových pracovišť je oční klinika Gemini v Praze Krči, kde jsme navštívili docentku doktorku Drahomíru Barákovou, primářku kliniky, která nám celý zákrok blíže popsala. To posledním trendem teď v očním lékařství je operovat nebo provádět oční zákroky tak, aby pacient byl pokud možno nezávislý na brýlích. I seniori vlastně dnes žijí velmi aktivním způsobem života, sportují, mají různé zájmy, takže brýle jim ku příkladu při některých těch jejich aktivitách vadí, mohou jim překážet. Takže v dnešní době můžeme současně s odstraněním šedého zákalu odstranit i předoperační dioptrickou vadu, ať se jedná o krátkozrakost, dalekozrakost, anebo i takzvanou vetchozrakost. Vetchozrakost nebo presbyopie, to je stav, ke kterému dochází s věkem po 45. nebo kolem 50. roku života a vlastně je dán ztrátou elasticity čočky s následnou nutností brýlové korekce do blízka. To znamená, že pacienti třeba v 50, v 60, v 70 letech potřebují potom v naprosté většině případů jiné brýle pro čtení. No a dnes metody a vůbec typy nitroočních čoček jsou uspůsobeny tak, že můžeme vlastně tyto refrakční vady odstranit zároveň s operací šedého zákalu. Ten zákrok, ten výsledek je trvalý a teď je takovým velmi, velmi žádanou operací je v podstatě operace šedého zákalu spojená s implantací multifokální čočky. My implantujeme v současné době jedny z těch posledních typů nebo nejmodernějších typů nitroočních čoček, jsou to čočky trifokální, které mají výborné, těch pacientů vidíme výborné výsledky vidění bez brýlí nejenom do dálky a do blízka, ale i na střední vzdálenost. A dnes právě je to velmi žádaná vzdálenost, protože i seniori se rádi zabývají s počítačem, pracují s počítačem, takže tato vzdálenost počítač pro ženy na vaření, ano, je velmi, velmi žádaná a tyto čočky to vlastně umožňují, takže pacient se pro naprostou většinu těch svých denních aktivit obejde bez brýlí. Pro každé oko se určitě nehodí. Pokud mluvíme o operaci šedého zákalu, tak tam pokud dojde k rozvinutí šedého zákalu, tak operace je žádaná. No, tam prostě, abychom pacientovi navrátili vidění, tak operace je indikována. Ale ne už pro každého je třeba vhodná ta multifokální čočka, která umožňuje vidění bez brýlí. A aby ten výsledek pooperační, ta kvalita vidění byla co nejlepší, tak je žádoucí, aby to oko bylo jinak v pořádku, aby sítnice byla v pořádku, aby rohovka byla v pořádku, protože pokud je nějaká patologie, kupříkladu má pacient věkem podmíněnou degeneraci sítnice, tak ta v pokročilejším stádiu třeba, tak ta čočka mu už nepřinese ten efekt, který
od toho očekáváme. Pojišťovna hradí čočky základní, standardní, to jsou čočky, které umožňují ostré vidění na jednu vzdálenost. Většinou se operace plánuje tak, aby pacient po operaci viděl bez brýlí dobře do dálky, ale na čtení nebo na počítač potom musí mít přídatnou korekci, musí mít brýle. A pokud si chce zvolit multifokální čočku, je to do určité míry nadstandardní záležitost a v tom případě musí ten celý zákrok hradit sám. Ale naprostá většina operací, ono se neplatí za čočku jako takovou, ale platí se za ten zákrok, který zahrnuje implantaci této, říkáme také prémiové čočky, ano. Tak ty ceny se pohybují někde mezi 15 a 30 tisíci, průměrně někde kolem těch 25 tisíc za vypisujeme termíny i o víkendu. Musím říci, že ty termíny jsou v celku žádané, protože je dobré, když doporučujeme, aby pacient měl po operaci doprovod, to přeci jenom jedná se o zákrok, který ho do určité míry psychicky i fyzicky může zatížit. A tak vzhledem k doprovodu je výhodnější, že vlastně děti, které třeba seniory doprovází na operaci, tak si nemusí brát dovolenou. Můžu se vás zeptat, jak se cítíte po operaci? Trošičku jako malinko tady v koutku tlak zevním, ale jinak nic. Bolela vás ta operace? Je to bolestivý zákrok? Vůbec to nebolelo. Zbytečný strach. A jak vidíte? Trošičku rozmazaně, ale to byla chvilinka.